Jeskyňka, Píšťalka, Veverka. Kolikrát se už v médiích přemílali přezdívky Štěpánkových holek z filmových básníků. To jejich profese už méně, protože jeho láskami byly studentky, zdravotní sestřičky nebo dvakrát dokonce lékárnice. Ale tentokrát zabrouzdali autoři do jiného rybníka. Nebýt syna, doktor Šafránek by ani snad netušil, že jeho sousedka je šikovná fotografka. Její postavu režisér Dušan Klein svěřil půvabné a křehce působící herečce Lindě Rybové. Příliš prostoru básnici ve filmu fotografickému světu nevěnují, ale jeden moment přece jen prozrazuje, jaký postřeh a představivost musí dobrý fotograf mít a jak vůbec není snadné nafotit a zároveň natočit letící knedlík. Postřeh! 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 Ovšem nutno říct, že si s letícím knedlíkem jak herci Pavel Kříž a Linda Rybová, tak i kameraman Petr Beňa dobře poradili. A jestliže chtěli být filmaři věrohodní, oslovili ke spolupráci Nikon, protože s nikoňáckými fotoaparáty opravdu často profesionální fotografy potkáte. Mimochodem všechny fotografie ve filmu byly důsledně foceny na Nikon. Konečně se můžeme navštívit bez nebezpečí, že... Na druhé straně to postřehnou opravdu jen ti nejvšímavější, neboť fotoaparát má Linda Rybová v rukou jen krátce. Zde. Temná komora. Dřív to byla prádelna. Jo, a to jsi věděl, že ty naše dva byty byly dřív jeden? Film bude mít premiéru 14. dubna a ani toto šesté pokračování nestratilo nic z poetického humoru předchozích dílů.